Milé děti, dnes si budeme povídat spolu o svatbě. Je totiž druhá neděle v mezidobí a evangelium, které jsme právě slyšeli, dnešní neděle je o svatbě. O svatbě v Káně Galilejské. Už ty děti někdy byly na svatbě? Co to je vlastně svatba? Svatba je oslava lásky mezi mužem a ženou. Vstup do manželství, do společného života. Je to oslava veliké lásky. Nedávno jsem četla, že papež František říká, že když se chce někdo podívat, jak Bůh miluje, jak nás nebeský Otec má rád, ať se podívá právě na rodinu, na lásku mezi mužem a ženou. Na to, jak lidé se milují a chtějí spolu strávit veškerý čas až do konce svého života. A taková je láska. A když taková láska mezi mužem a ženou je a rozhodnou se, že spolu chtějí strávit celý život, tak vstupují do manželství svatbou. Proto je svatba veliká událost. Událost radosti, kdy lidé, kteří přijdou oslavovat spolu se ženichem a nevěstou, tuto velikou lásku, tam mohou tančit, dobře jíst a nebo také dobře pít. A co pak se na takové svatbě děti pije? No, pije se tam dobré víno. A právě o vínu jsme dneska v tom evangeliu slyšeli. Ale pěkně po pořádku, děti. Tak. Na tu svatbu byl pozván Ježíš jako host a jeho matka Marie a také učedníci. Ale ostatní lidé ještě neviděli Ježíše, že by dělal nějaký zázrak. Ještě v něm neviděli Božího syna, Boha na této zemi, protože ho považovali za syna tesaře, který prostě přišel jako host na svatbu. Jak se jmenoval ženich a nevěsta, to nevíme. To nám evangelista Jan, od kterého máme tento úryvek evangelia, nenapsal. Ale víme, že se stala taková trapná situace. Zkrátka Marie si všimla, že na svatbě dochází víno. A víno, to je také symbol veliké radosti, oslavy a veselí. A tak přišla za Ježíšem a tuhle složitou, trošku by se dalo říct trapnou situaci, Ježíši řekla. A on jí řekl, že no co ode mě chceš, ještě nepřišla moje hodina. Ještě nepřišla chvíle, kdy mám ukázat, že jsem Boží syn, že mohu dělat ty zázraky, které ostatní lidé rozhodně dělat nemohou. Ale ona šla za těmi služebníky a řekla, udělejte všechno, co vám řekne. A Ježíš opravdu řekl. Řekl, že mají naplnit až po okraj 6 velkých džbánů vody. A do toho jednoho džbánu se vešly tak 2 až 4 vědra. A jedno to vědro obsahovalo asi tak 35 litrů vody. Umíte si představit 35 krabic mléka? Umíte, že děti, že? A teď si představte, že to v tom jednom vědru mohlo být těch krabic nebo těch litrů až 35. A když to pak vynásobíme tím, kolik těch věder do těch džbánů se vešlo a kolik těch džbánů bylo, tak jsme děti, představte si, asi tak na 800 litrech. A všech těch 800 litrů Ježíš proměnil ve víno. No nezdá se vám to, děti, zvláštní? 800 litrů vína. Vždyť to by přece nikdo nevypil. Vždyť to je i nebezpečné, takové množství vína. Ale samozřejmě, že v tom musíme opět vidět něco, co je zatím. Protože nešlo jenom o to množství vína, ale to víno tady přece jenom značí a symbolizuje radost.
Totiž když člověk o něco požádá Boha, když Bůh člověku požehná, tak je to opravdu obrovské, něco, co nás přesahuje, co je tak velké, že se to nedá ani pořádně změřit, ani zvážit. Prostě je to hodně, protože Bůh nám vždycky dává víc. Tolik nás miluje, že i ta radost, o které se tady mluví, to víno, který je symbolem radosti, je prostě obrovské. Takže radost, kterou tam na té svatbě všichni zažili, tu blízkost, že Bůh je s nimi, že tu situaci vyřešil, že je zaplavil svojí radostí. Ale děti, co to znamená, že mamince Marii Ježíš říká ženo? Vždyť je to jeho maminka. Proč jí tak neosobně říká ženo, ještě nepřišla moje hodina? Vlastně jako by řekl, co to ode mě chceš? Proč jí neříká maminko, co potřebuješ? Jako my to říkáme svým maminkám, když nás za námi přijdou a něco nám říkají, že? No zase je tam ta symbolika, děti. Je zatím skryto, že za tím slovem žena jsme vlastně my všichni. Protože kdyby to mělo být jenom pro jeho maminku, jenom mezi příbuzeneckým vztahem, mezi matkou a synem, tak kde by jsme byli my ostatní? Když ji oslovuje ženo, chce tím ten evangelista Jan naznačit, že tím ten Ježíš myslel nás všechny, že pro nás, pro všechny, Bůh může dělat zázraky, které jsou veliké. Může nám dát obrovskou radost. A jak se taková radost v našem životě projevuje? Ta radost je, děti, tady, skrytá v našem srdci. Když si třeba s maminkou večer a s tatínkem pomodlíme. Nebo když si čteme z Písma svatého. Když pochopíme, co máme dělat, jak máme jednat. Ta veliká radost, že jsme Božími dětmi, ta je tady skrytá a je veliká. A týká se nejenom Ježíšovo maminky, ale nás všech. A proto jí říká ženo. Tak děti, láska, oslava lásky, taková svatba, to je opravdu oslava lásky. A to množství vína a to oslovení ženy znamená, že ta událost se týká nás všech a že nás úplně přesahuje. Není to radostné, děti, mít takového Boha, který nás tolik miluje? Užívejte si to, děti. A možná, kdybyste dneska požádali maminku, že by vám dovolila třeba udělat si po obědě třeba kakajíčko, nebo džusy nalít, nebo prostě nějaké jiné dobré pití, které mohou děti. Že byste si se svými rodiči třeba mohli dneska, když je ta oslava svatby v Káně Galilejské, oslava toho prvního zázraku, který Ježíš udělal, mohli s rodičemi přitěknout, připít na to, že se máte, že máte doma lásku. Mějte se moc hezky a těším se příště. Ahoj!